Ahojky, já vás vítám u nového videa a dneska je to konečně vánoční knížíšek za rok 2016. Já vím, že tohle video tady už mělo být dávno, ale nakonec teda jsem ho dala až sem teďkon, kvůli tomu, že mi měla přijít ještě jedna knížka, která mi nedorazila, a to z Booksu, Books.cz, a nakonec mi teda dorazila později, až v lednu, tak jsem se rozhodla, že až to budu mít kompletní celý, a ještě jsem čekala na jednu knížku od kamarádky, protože byla nemocná, tak jsem se rozhodla, že to video teda natočím až koncem ledna, až budu mít ucelené ty knížky. Mám jich tady celkem si myslím docela dost. Myslím si, že Ježíšek byl hodně štědrý na mě a hodně hodný. A tak bych vám ráda představila knížky, které by jsem chtěla zařadit do své vlastní knihovničky a ráda bych vám ukázala nové přírůstky. Tak dobře, pojďme se do toho pustit. Já jsem teda za tenhle ten, za tyhle Vánoce jsem docela koukala na ten počet, protože jsem čekala, že dostanu tak jednu, dvě knížky, no ale pak se to trošku vyšplhalo nahoru a nakonec jich mám tady fakt vážně dost. První knížku, kterou jsem dostala od kamarádky, je z levných knih, ale já jsem ji hrozně chtěla. Láska v Provence. Nevím, jestli se to čte Provence, Provenci, ale asi Láska v Provence. Vy víte, že já jsem ráda, když dostanu knížku, která se týká různých receptů, jídla, sladkostí. Tahle knížka to splňuje, protože je vlastně o holce, která jede se svojí maminkou, jede do Provence, do Provence a jsou tam vlastně recepty v té knížce a napsala to Bridget Asherová, je to z nakladatelství Fortuna Libri. Já teda moc knížek od Fortuny Libri nemám, ale chtěla jsem si ji přečíst, protože je to taková letní obálka. Můžete se podívat. A hodně mě zaujala, když jsem ji viděla v levných knihách, tak jsem poprosila teda nakonec kamarádku, jestli by mě ji k Vánocům nekoupila a ona tak udělala. Takže to je Láska v Provence. Říká se, že tahle autorka předčila Petra Maila, který píše taky o Provence a Francii, takže jsem hodně zvědavá. Já jsem teda od Petra Maila nic nečetla, ale na tohle jsem hodně zvědavá. Takže to je Láska v Provence. Každopádně má to docela hodně stránek. Má to přes 300 stran a ta knížka přes 400 dokonce a ta knížka je hodně tlustá. Takže se těším, až si v létě třeba přečtu a udělám si na ní čas. Pak mám tady knížku, kterou jsem dostala taky od kamarádky, od spolužačky. Anetko, jestli se na tohle video koukáš, tak tě zdravím a děkuju. Ahoj. A to je knížka, kterou jsem chtěla. Už dlouho jsem si ji chtěla přečíst. Je to ženský román od Louise Bekšev, Osud. Ta obálka se mi zase hrozně líbí, jak je růžová. A čekám od toho, že to bude takový oddychový příběh, nějak nenatchne zvlášť, ale jakoby zlepší mi den. A jsem hodně zvědavá, jak se mi bude číst. Já jsem od Louise Bekšev nic nečetla a ani od její sestry Tilly Bekšev jsem zatím nic nečetla. Tak jsem si řekla, že bych mohla to napravit a přečíst si aspoň ten Osud. Zaujala mě ještě Sokyně, která myslím, že je od Louise Bekšev taky, ale nakonec, když byla v jiných knihách, tak jsem chtěla Osud, takže mi kamarádka udělala radost, když jsem ji našla pod stromečkem. Takže to je Osud a je tady napsaný Neodolatelný luxus, vášnivá láska a padlý skandal. Má to být o ženě, která má práci, ale je do ní tak strašně zabraná, že zapomíná celkově žít. Takže uvidíme, jaký to bude a doufám, že si to užiju, to čtení. Takže to je Osud. Pak mám tady knížku, respektive sérii, ale není ucelená, je to volné pokračování série a já furt přemýšlím, že si ty dva zbylý díly koupím, ale ještě jsem se furt neodhodlala, že bych si je fakt přidala do košíku.
První, co jsem od kamarádky dostala, je Zbožňuju Vánoce. Já jsem tak ráda, že jsem ji tam našla, protože od Lenzy Kelkový si hodně dlouho chci už přečíst sérii Zbožňuju. Neboli I Heard Love, myslím nějak, tak teďko nevím, jak se to jmenuje v angličtině, ale hrozně mě to zaujalo, když jsem viděla obálku a já mám ráda příběhy o Vánocích, takže myslím, že s tohle s tou knížkou strávím pěkný jednou Vánoce, protože ji nechám schválně až na Vánoce. Nebo co vím, já tam mám vlastně ještě jedno pokračování, který si ale asi na Vánoce nepřečtu, ale tohle to bych chtěla. Má to být zase takovej příjemný příběh, prakticky o holce, Je to vlastně o nejlepších kamarádkách a ta jedna, myslím, že nevěří na Vánoce. A nevím přesně, o čem to je, u tohohle z toho se trošku zadrhuju, ale jsem na ní také zvědavá. Pořádně jsem anotace nečetla, protože já moc anotace nečtu, teda spíš vůbec, ale přemýšlím, že to asi napravím. Takže to je Zbožňuju Vánoce, jsem ráda, že to je paperback, protože poslední dobou jsem si nějak zamilovala paperbacky. Což je divný, protože furt jsem prosazovala hardbacky. No, každopádně, to nevadí. Takže Zbožňuju Vánoce od Lindsay Kelkové. Pak jsem dostala knížku, která mě potěšila, možná ještě trošičku víc. A to je jakoby další volné pokračování Zbožňuju Paříž. Když jsem ji viděla, tak jsem byla taky strašně ráda, protože ta obálka zase je krásná a já mám strašně ráda celkově Paříž a Francii. Sice jsem se tam nikdy nepodívala, ale jednou bych tam strašně chtěla. I když teď v tuhle dobu je to asi hodně riskantní po těch útocích. Ale do Paříže na Eiffelovku jsem se vždycky chtěla strašně podívat. Šneky jsem teda chutnat nechtěla, to fakt ne, ale chtěla jsem se tam podívat. No, ale ta knížka má být o tom, že Angela Clarková jede na festival se svým přítelem, na hudební festival, který hraje v kapele, jenomže ho najde s jinou ženou, s jeho bývalou přítelkyní. A samozřejmě v tu dobu prostě Paříž nemá už vůbec smysl, ona se rozhodne, že odejde, odjede zpátky, ale uvidíme, jak ten příběh bude vlastně, jak ten příběh bude nějak se vyvíjet. Já celkově o téhle sérii pořádně moc jakoby nevím, ale hodně mě zaujaly jakoby spíš ty obálky, což je trošku divný, ale je to román, takže myslím, že se mi to bude líbit. Já se omlouvám, já jsem trošku nastydla, takže pokud jsem změnila hlas, nebo tady budu kašlat, tak se fakt omlouvám, ale musím se ho trošku vyléčit. Takže to je Zbožňuju Paříž. Pak mám tady knížku, kterou jsem se divila, že jsem dostala. Já jsem od J.K. Collins nepřečetla ještě pořádně nic. Jenom jsem se pokusila přečíst si od ní nějaké povídky. Ale nakonec teda jsem neměla nějak příležitost se k ní ještě pořádně dostat. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem si na Světě knih pořídila knížku Lucky od J.K. Collins. Jenomže, i když je tlustá, tak stejně jsem se k ní ještě nedostala. A kamarádka mi udělala radost, když mi pořídila tohle. Miláček žen. Já jsem koukala a hned, když jsem byla ve škole a dostala jsem to od ní, tak jsem to hned schovávala pod lavici a chtěla dát do tašky, protože je to kontroverzní obálka a nechtěla jsem, aby se mi všichni smáli. Je to z nakladatelství Alpress neboli Klokan. A od J.K. Collins jsem teda ještě nic nečetla, ale pořád se na to chystám. Četla jsem teda jenom něco málo z jejich jakoby úryvku, že jsem vždycky našla knížku a přečetla jsem si kousek, jinak jakoby celkově jsem knížku nepřečetla. No, ale na ten příběh jsem zvědavá, protože to má být o modelce a hercovi. Takže myslím, že se tam stane hodně zvratů, protože tady je napsaný.
zamilovali se do sebe jako středoškoláci. Nick kluk z okraje společnosti a Lauren nejkrásnější dívka z maloměsta. Toužili se spolu dnes ke hvězdám, ale osud je rozdělil. A tak oba uzavřeli manželství z ryze praktických důvodů, což jim nepřekáží být zbožňovanými idoly. Lauren je žádaná modelka a Nick Angel je teda herecká hvězda. A jenomže on nemá vlastně o faninky nouzy a jelikož to někdy tak bývá, když je někdo slavný, tak jeho fanoušci ho hodně jakoby pronásledují a celkově zbožňují. A když je někdo zpěvák třeba, tak to má ve vztahu hodně těžký, protože se na něj většinou lepí hodně jiných žen. Ale já jsem na tenhle ten příběh zvědavá, protože to má asi přes, no rozhodně přes 500 stran, je to teda bychle. A jsem zvědavá, jak se mi to bude líbit. Takže to je Miláček žen. Pak mám tady knížku, kterou jsem dostala od kamarádky Aničky. Aničko, moc ti děkuji, jestli se na tohle video díváš. A to se jmenuje od Adele Parks, je ta knížka Stalo se včera v noci. Já jsem tuhle knížku viděla v levných učebnicích a nebyla zase tak drahá. A jelikož Anička ví, že já mám ráda spisovatelky, který píšou romány a tak, tak mi pořídila knížku od Adele Parks, u který já mám hrozně moc knih, co se od ní chci přečíst. Teď navíc vyšla další kniha, jmenuje se Jestli odejdeš, která mě docela taky zaujala, takže si ji možná někdy přečtu. A i koupím, uvidím. Je to teda z nakladatelství Domino. Myslím, že to bude trošku i detektivní, protože jsem si všimla, že to je o nejlepších kamarádkách, ale ta jedna vlastně má problémy a donutí lhát tu druhou, aby vlastně jí zachránila. A teď jde o to, jestli ta nejlepší kamarádka fakt v tom protokolu, ve kterém má lhát, prostě zapře tu pravdu a řekne lež, anebo jestli kamarádku nepodrží. Já jsem na tenhle příběh docela zvědavá, je to teda zase tlustá knížka, má hezkou obálku, to ani nemusím zmiňovat. Mám celkově obálky nakladatelství Domino moc ráda. Takže si myslím, že by to mohlo být i trošku detektivní, možná i humorný a myslím, že by mě to mohlo bavit. Moc se na to těším a já jsem četla teda začátek teď a tady, nebo tady a teď, teď nevím už, jak se zase knížka jmenuje od Adele Park. Myslím, podívám se, ono by to tady mělo být napsaný. Tak dobře. Není to tady, jo, tady a teď. Tak to jsem si od ní chtěla přečíst, ale vůbec netuším, jestli se k tomu někdy dostanu. No, ale jsem zvědavá na tuhle knížku, jak se mi bude číst, protože je to zase bychlé a já prostě bychlé nedokážu pořádně přečíst. Takže to je Stalo se včera v noci. Pak mám tady knížky, který já naprosto zbožňuju. Chtěla jsem hrozně mít jednu z nich pod stromečkem, protože vy víte, že já mám strašně ráda Nicholase Sparkse a byla jsem strašně ráda, že jsem dostala hned dvě knížky. První knížku, kterou jsem hrozně chtěla, možná víc jak tu druhou, a zaujalo mě hlavně trailer, protože je sfilmovaná a rozhodně až si ji přečtu, tak si chci podívat na film, u kterého vím, že asi totálně budu brečet, protože to má být něco jako Hvězdy nám nepřáli, vy asi už víte trošku, o čem se bavím, vy, kteří jste četli, a jmenuje se to Nezapomenutelná cesta. Film se jmenuje Dlouhá cesta, ale já jsem se rozhodla, že si samozřejmě nejdřív přečtu knížku. Vypadá tence a jsem zvědavá, jak to Nicholas Sparks zpracoval, protože jelikož je knížka tenká a celkově ten příběh si myslím má hodně co říct. A asi na tohle knížku budu brečet, budu zamyšlená a prostě chtěla bych si ji strašně přečíst. Je to zase označený světový bestseller. A já asi se trošku leskne ta knížka. Každopádně já mám moc ráda nakladatelství Ikar i Nicholase Sparkse, takže je fakt fajn, že Ikar stále Sparkse vydává, protože já ho prostě zbožňuju od té doby, co jsem přečetla Bezpečný přístav z Kaz v lahvi a Poslední píseň, tak jsem se do něj totálně zamilovala.
A mám tady asi 7 knížek, které od něj musím přečíst. Jenomže samozřejmě pořád se to nestalo, pořád jsem to nepřečetla. Takže prostě tohle bych strašně ráda konečně přečetla a nevím, co víc k tomu říct. Doufám, že mi nebude až blbě z toho příběhu, protože to má být romantický a smutný. Já vám nechci pořádně říkat, o čem to je, protože vím, že tady anotace hodně napoví a tak vám to neřeknu, ale fakt chci si ji přečíst. Takže Nezapomenutelná cesta, ovšem zase krásná obálka. Pak mám tady druhou knížku od Nicholase Sparkse, která taky nedávno vyšla, a to je Útěk do samoty. Tady u toho vám trošku děj říct můžu, protože tady vám anotace si myslím tolik nenapoví. Je to prostě o hasičovi, Tylerovi, který vlastně nemá žádný vztah, ale jenom ty holky, co zachraňuje, tak do nich se chvíli zamiluje, ale potom, co vlastně už jsou v pořádku, tak se zase odmiluje. Takže to mě hodně zaujalo v tom příběhu, že jakoby to bude asi trošku jiná láska než obvykle. A jsem na to taky moc zvědavá. Útěk do samoty si myslím, že mě taky může trošku zasáhnout. Myslím si, že ne tolik jako Nezapomenutelná cesta, možná budu překvapená, ale myslím si, že by to mohlo být fajn čtení a třeba u toho budu taky brečet. Sparksovky, prostě to je konec. Ten umít s těma romantickýma dušema tak strašně zamávat, že já ani nevím ani čí jsem. Takže to je Útěk do samoty. Pak mám tady předposlední knížku. A to je knížka, kterou mi dala moje maminka k Vánocům, ze který jsem měla strašnou radost, protože jsem ji vůbec nečekala. A vy, kteří víte a sledujete mě, víte, že chodím na cukrářský obor, tak asi možná už trošku tušíte, co to je. A mě to udělalo neskutečnou radost, protože se těším, až konečně něco vyzkouším. A to je Kuchařka pro dceru. Já když jsem viděla tohle knížku pod stromečkem, měla jsem strašnou radost, protože ta knížka je plná receptů, čeho asi, když je to kuchařka. Ale není to jenom sladké, je to prostě i hlavní jídla, předkrmy, jsou tam etudy, takže je tam těstovinová etuda, salátová etuda, myslím, že dokonce bramborová etuda, je tam toho strašně moc. Ale první věc, která mě hrozně zasáhla, je tohle, já vám to přečtu. Věnováno mé Luci, její srdce tiše přestalo být dřív, než si mohla přečíst následující řádky. Takže ta autorka, která to napsala, je na Florentína Zatloukalová. Vlastně jí zemřela dcera, pro kterou ona tuhle tu kuchařku psala. A já jsem normálně se rozbrečela, když jsem to přečetla, tak jsem se normálně rozbrečela v pokoji, ale rozbrečela jsem se. Protože ta knížka, myslím si, bude, ona není jenom o receptech, ona je to jakoby i povídání a ona vlastně ty recepty propojuje se svým životem. Takže jakoby myslím si, že tady fakt budu mít co se prostě učit. Tady je ratatouille, pak je tady, jsou tady i třeba obrázky, já vám ukážu třeba tady kakaové řezy, doufám, že to uvidíte. Snad to uvidíte. Pak je tady ještě, třeba tady je nicenský salát. Pak to má všechno možný. Tady je nějaký, tady je etuda pro prázdnou lednici, dokonce co udělat, když máte prázdnou lednici, máte pár věcí. Takže já se na tohle tu kuchařku strašně těším, už jsem ji vylistovala asi 10krát, ještě jsem z ní teda nic nevytvořila. Přemýšlím, že z ní vytvořím jednou asi tu mramorovou bábovku, která tady je. A uvidím, jak mi bude chutnat, ale rozhodně jsem zvědavá, jak se pohnu tenhle rok, celkově bych chtěla víc péct a učit se víc jakoby pracovat v kuchyni, takže to je i trošku moje předsevzetí, teď jsem se trošku prozradila, ale to nevadí, takže to je Kuchařka pro dceru. Fakt se na ní hrozně těším a jsem zvědavá, jak se mi bude knížka líbit a celkově, jestli se z ní třeba naučím nějaké snadné recepty. A potom jsem si pro vás tady připravila něco trošku speciálního.
Bude tady menší unboxing, protože mám tady knížku, na kterou jsem čekala a chci vám ukázat, která knížka to je. Rozhodla jsem se a pozor, musela jsem se smířit s tím, že asi 2 týdny, už mi to přišlo před 2 týdnama a já jsem furt to nemohla otevřít. Kdybyste věděli, jak já jsem se tvářila, že jsem to nemohla otevřít a pořád jsem na vás čekala, až vám to ukážu. A teď teprve vám to ukazuju, no to je hrozný. Já ani nevím, v jakém stavu přišla knížka, takže doufám, že bude v dobrém stavu. A uvidíme, podíváme se do toho balíčku. Je to teda normálně přes books.cz. A přišlo mi to zásilkovnou teda, tak se pojďme do toho podívat. Podivu, tohle jde dobře otevírat. A já už ji vidím, A co to může být? Je to Ostrov zvoní čerstvého chleba. Knížka mi přišla úplně v pořádku. Je jako kdyby byla seslaná z nebes. Já mám takovou radost, protože teďko mám tady už další díl a můžu konečně přečíst si. No, ona to není série, ale já jsem hrozně ráda, protože já jsem na tu knížku strašně čekala a jsem ráda, že jsem ji od babičky nakonec dostala k Vánocům, ale mrzí mě, že přišla až teďkon, ale strašně se těším, až se do knížky začtu, protože jsem si knížku strašně přála, napsala ji Jenny Kogenová a hrozně se těším, mám už konečně báječný krámek s čokoládou, rozin, sladký krámek snů a už i Ostrov svůní čerstvého chleba. Já mám radost. Takže to je teda Ostrov zvůní čerstvého chleba. Je to od nakladatelství Arga. Já samozřejmě miluju knížky s romantikou a celkově pečením sladkostma, takže se strašně těším. A doporučuji vám knížku Zmrzlinové sedmé nebe, protože ta se mi hrozně líbila. A teďkon má nově vyjít, myslím, že v únoru, knížka Zasněžená svatba, na kterou já si šetřím penízky, protože si ji rozhodně chci koupit. A musí být prostě moje. Takže musím si koupit, to je prostě podmínka. Já mám strašně ráda od Abby Clementsový tu knížku Zmrzlinový sedmý nebe a když vydala další knihu, tak jsem úplně skákala metr do stropu. Takže teda tohle to mě hrozně baví a celkově mám ráda o sladkostech knížky a prostě o lásce, když je to spojení třeba s pečením. A recepty, tohle ta knížka by měla zase obsahovat i recepty. Máje říkala, že ji taky bude číst. Máje Strawberry, to taky natáčí knižní videa. Máje, zdravím tě. Jo, samozřejmě jsou tady zase kukuřičné lívance, stírové tyčinky. No já jsem strašně ráda, že konečně ji držím v rukách. Hrozně dlouho jsem na ní čekala. Takže, Ostrov zvoní čerstvého chleba. No a já už tady víc nemám věcí, takže to je vlastně můj celý vánoční knižíšek za rok 2016. Já doufám, že se vám vaše dárky na Vánoce líbily stejně jako mě a že se nějaká ta knížka pod stromečkem u vás taky objevila. Já mám hroznou radost z toho, co já tady mám a doufám, že zase že to budu číst a prostě, že to nebude jenom ležet v poličce, protože tu knihovničku, kterou za mnou vidíte, Já vám fakt nekecám, je celá nepřečtená. Já jsem z té knihovničky přečetla asi jenom jednu knihu a to je všechno. No, o tom natočím video, protože mám v plánu natáčet nepřečtené knihy, což ani nevím, jestli mám natáčet, protože vy prakticky moje knížky vidíte v přírůstkách, takže mi napište, to mě určitě zajímá, jestli chcete teda nepřečtené knížky natočit, anebo jestli nechcete. A chtěli byste jiné video, celkově mi napište všechno možné, jak se máte, co čtení. Já teď bojuju se selekcí, protože mi vadí hlavní hrdinka a docela dost. Takže jsem jí furt ještě nedočetla, ale musím to napravit. Teď po tomto videu budu mít čas, takže se rozhodně budu číst. A já vám přeju krásný večer, jestli si teda na video koukáte večer nebo ráno, to je jedno. A mějte se krásně a ahoj u dalšího videa. Ahoj!